Vítejte v Liblíně. Liblín se nachází na severozápadním konci Rokycanska v malebném údolí řeky Berounky, nedaleko jejího soutoku se Střelou. Je součástí přírodního parku Berounka a o první písemnou zmínku o Liblíně můžeme najít už v roce 1180. V současnosti zde žije kolem 250 obyvatel, k nímž se každoročně alespoň na několik dní přidávají početné skupiny turistů, jež obdivují zdejší krásnou přírodu. Nacházíme se v kostele svatého Jana Nepomuckého, který byl postaven v roce 1751 původně jako kaple a v roce 1754 byl povýšen na farní kostel. V makovici věži kostela byl nalezen významný objev, kde jsou dokumenty už z dob, kdy se tento kostel vystavoval. Kostel je v majetku městyse Liblín a aktuálně je v rekonstrukci. Dominantu obce tvoří dvoupatrový barokní zámek s fasádou členěnou sloupy a ozdobnými hlavicemi. Byl postaven v letech 1721 až 1725 v Piemonte Cuculim v místě renesanční tvrze. Byl rozšířen v letech 1770 až 1780 kašparem Benediktem Ledeburem. Dnešní podoba je však výsledkem úpravy z roku 1854 provedené kašparovým vnukem Vilémem Wurmbrandem, kdy byla budova zvýšena o jedno patro. Zámek je s kostelem spojen spojovacím mostem, kolem zámku se rozprostírá anglický park s barokními plastikami z 18. století, jako je například socha svatého Jana Evangelisty, socha svatého Josefa, socha svatého biskupa. Areál zámku, kostel, park, ohradní zeď s branami, spojovací most, dvě kapličky a několik plastik je na seznamu kulturních památek České republiky. Zajímavostí je, že na zámku v letech 1840 až 1849 pobýval básník Václav Jaromír Picek, autor textu písně Čechy krásné, Čechy mé. V současnosti je v budově umístěn domov sociálních služeb Liblín. V zámeckém parku se nachází sousoší Kalvárie z roku 1731. Původně bylo umístěné na skalnatém výběžku nad Berounkou u komunikace mezi obcemi Liblín a Kozojedy a v roce 1934 jej komerční a komorní rada Emil Kučera, majitel liblínského zámku a statku, nechal přemístit do parku u zámku na terénní vyvýšeninu nad zahradnické sklepy. Sousoší bylo velmi poškozené a nechal jej zrestaurovat. V roce 2023 došlo k jeho opětovné rekonstrukci a majitel sousoší pan Jaroslav Bech obdržel za zdařilou renovaci cenu veřejnosti památka Plzeňského kraje roku 2023. Stojíme na začátku zámecké aleje nazývané Špalír a je to bývalá zámecká cesta vedoucí od horní brány zámeckého parku na Horní Liblín. Alej poskytuje ukryt před sluncem, prostor k relaxaci a chvíle oddechu. Alej je živoucí součástí městyse Liblín a lidé ji rádi využívají. Stojíme na náměstí v Liblíně před sochou svatého Jana Nepomuckého.
Tato socha zde stojí od roku 1753, kdy ji zde nechal postavit bývalý majitel panství pan Montecuccoli. V roce 2013 proběhla renovace sochy paní magistrou Helenou Jahodovou. Hned za námi je obchůdek, kde si můžete nakoupit drobné občerstvení. Stojíme před budovou bývalé školy číslo popisné 47. Školu na Liblíně nechal postavit Alexandr Jan Svobodný, pán z Ledeburu, v roce 1954 a byla zde až do roku 1977. Most přes řeku Berounku. Obloukový železobetonový most nad údolím řeky Berounky byl postaven v letech 1927 až 1929 podle návrhu inženýra Zdeňka Proška z roku 1925. Nejstarší ze 3 mostů spojující oba břehy řeky Berounky v úseku mezi Plzní a Křivoklátem. Mezi tyto 3 mosty patří Dolany, Liblín a Zvíkovec, přičemž všechny mosty byly postaveny jako železobetonové v období první republiky. Tak nacházíme se v kempu Kobylka na Berounce před první cedulí naučné stezky krajem Bohumila Konečného. Bimba Konečný celý svůj život miloval severní Plzeňsko, do údolí řeky Střely na Piplův mlýn jezdil od 40. let do konce života. Za války bydlel a byl zaměstnán v penzionu Lego v Liblíně a nakreslil zde spoustu obrazů s tématem soutoku Berounky a Střely či Liblína. Naučná stezka krajem Bohumila Konečného připomíná místa, kam jezdil tento ilustrátor a kde vznikly jeho nejslavnější ilustrace. Například Rychlé šípy, které vyšly na obálce časopisu Vpřed v roce 1946. Naučná stezka má 4 zastavení. První, jak jsem už řekla, v kempu Kobylka. Zde v kempu je i v kolibě expozice reprodukcí díla Bohumila Konečného. Druhá zastávka je v Liblíně, ta se jmenuje Válečná léta Bohumila Konečného. Třetí naučnou tabuli najdete na soutoku Berounky a Střely, která se jmenuje Poválečná léta a je tam kauza s Amazonou. A čtvrtá je již zmíněný Piplův mlýn na Střele a ta se jmenuje Bimba a severní Plzeňsko. Celá naučná stezka je zanesená na mapy CZ a určitě stojí za to ji projít. Tak jsme před recepcí tábořiště Kobylka, kde se můžete ubytovat jak v penzionu, tak v chatkách nebo ve stanech. Kempujeme celkově přibližně 200 lidí. Kobylka je oblíbené místo, odkud vyjíždí vodáci na Berounku. Přicházíme z turistické cesty od hradu Lipštejn. Hrad Lipštejn byl původně znaný Liebenštejn a byl založen na nevysokém pahorku nad Berounkou v polovině 14. století. Na začátku 16. století byl hrad opuštěn a schátral. Dnes je zachována pouze jedna z jeho původních 2 věží a zřícenina je volně přístupná. Vedou k ní značené turistické stezky, jedna z nich vede již z náměstí v Liblíně přes Zámecký par a alej zvanou Špalír. Dále pak stezkou lesem nad řekou a od druhé od samoty Zavadilka cestou lesem až k Lipštejnu. A tohle byla teda ta... Došli jsme na Havlovu skálu, vyhlídka, která je u Horního Liblína v přírodním parku Berounka. Skalní ostroh s krásným výhledem na meandr řeky Berounky a můžete odsud vidět Robčice, zámek Kaceřov, Lipštejnský mlýn i nedalekou zříceninu hradu Lipštejn. Všechny tyto památky určitě stojí za návštěvu.